Poslední adventní neděli jsme se s kamerou vydali na akci Štědrý den útulku Doxy. Společně jsme tak mohli prožít nádherné odpoledne s vánoční atmosférou u stromu splněných přání. Paní Slavíková, my jsme tentokrát s kamerou zavítali k vám sem do útulku Doxy, abychom společně oslavili Štědrý den. Představte divákům tuto akci. Dobrý den, já vás tady vítám na dnešní akci, který je již třetí ročníkem Štědrýho dne. Tahle ta akce vlastně spočívá v tom, že můžete přispět na pomoc zvířatům v nouzi, který tady v útulku máme. Máme udělaný vlastně vánoční stromeček psích přání, kde nebo zájemci nebo návštěvníci můžou přijít a dát symbolicky pod stromeček, co by si přáli Ježíšku nebo od Ježíška pejskům. Nosí spoustu krmení, materiální pomoc i finanční. Tak, my jsme to teď vzali úplně strašně ze široka. Pojďme se podívat na ten samotný začátek. Kdy tento nápad vznikl? Tento nápad vznikl asi před 3 roky, kdy vlastně bylo na Vánoce spoustu štědrých lidí, kteří chtěli nějakým způsobem nám přispět a pomoct. A vlastně před tím Štědrým dnem zhruba týden nám sem jako jezdili a nám to bylo tak líto, že jsme jako se jim nemohli nějak revanžovat, tak jsme si řekli, že bychom to udělali všechno v jeden den a udělali i zároveň něco pro ně, protože tady máme třeba benefiční občerstvení, kdy můžeme vlastně se lidi můžou obsloužit, když nám něco přinesou, tak my se jim jako revanžujeme, že si můžou u nás něco dát dobrýho. Takže jsme to vlastně takhle pojali, že by bylo hezký, aby to bylo v jeden den, aby mohli všichni přijet najednou a setkat se při té vánoční atmosféře. Jak je akce úspěšná? Musím říct, že teda nečekali jsme to, že budeme mít takovýhle úspěch tato akce. První rok tady bylo zhruba 250 lidí. Minulý rok to bylo lehce slabší, protože byla špatná doba, byl covid. Letos samozřejmě tato pandemie trvá, ale nicméně věříme, že i letos přijde spoustu návštěvníků. My když jsme spolu hovořili před natáčením, tak jsme se vlastně shodli na tom, že naposledy jsme spolu točili zhruba před 3 lety. Jak se útulku tedy daří? Když jsme spolu měli první rozhovor před 3 lety, tak jsme neměli prakticky nic. Vlastně, co to tady dneska uvidíte, tak my jsme v tu dobu neměli vůbec venkovní prostory, neměli jsme kotce pro pejsky a to byl vlastně prvotní začátek. My jsme ten rok jsme začínali budovat. Takže si myslím a troufám si říct, že jsme toho stihli opravdu hodně za ty 3 roky. Kolik pejsků tu má prozatímní domov a jak se daří ty pejsky udat do rodin? Momentálně máme na útulku 7 pejsků. Jsou to pejsci převážně větší a kteří jsou zvyklí nebo zvládnou pobyt venku, protože bych ještě tak načala, že příští rok se snažíme nebo bychom rádi dodělali vnitřní prostory, protože mimo tyhle ty velký pejsky, těch 7, který tady máme, tak máme ještě asi 5 pejsků malinkých doma. A ty samozřejmě logicky pobyt v kotci by nezvládly. Takže zhruba máme teď asi nějakých 12 pejsků, plus máme i hospodářský zvířata. Ty máme doživotně umístěný, to když se na nás lidi obrátili s pomoc třeba nějaký týraný, většinou by byly ovce převážně, takže ty máme taky, ale ty už nejsou k adopci, ty už jsou v naší péči a máme i vodní želvy, pro ně jsme vlastně vybudovali jezírko, to se pak můžete určitě podívat a vlastně prakticky jakýkoliv zvíře u nás najde azyl, který to potřebuje. Péče o takové množství zvířat je určitě náročná. Co třeba dobrovolníci? Musím říct, že máme spoustu dobrovolníků, to si určitě všimnete i zde a chtěla bych jim za to, když už to takhle bude veřejně vysílaný, chtěla bych jim za to strašně moc poděkovat, že jsou tak ochotní a bez nároku na jakoukoliv honorář nebo odměnu, tak přijdou a opravdu pomůžou ve svém volném čase a opravdu hodně. Děkujeme vám. Co popřát do nového roku? No, tak do nového roku všechno, hlavně zdravíčko, ať mají všichni. A když bych to vzala na nás, tak bych přála všem pejskům, ať mají spokojený a šťastný rodiny. Děkuju.